večer! Dobrý večer! Dobrý večer! Dobrý večer! Vítáme vás a zároveň omlouváme šéfa. Odešel do Prahy. Nemá na vás čas. Je hotové. A tady má útrum. My jsme byli vedle šéfa stejně takový malý a bylo to takový nespravedlivý, že? Slečno. Teď my jsme ho udělali. Umělecký, lidský. Ale co umělecký, lidský? Řemeslně. Teď nerozumím. Normálně vzal jsem nůž a řezal. Ty jsi ho zabil, ty raple? Ten rapl ho zabil. Ale co zabil? Počkej, já ti ho ukážu. On má rád hudbu, tak jsem ho udělal i s kytarou. No pěkně, pěkně hraje. Že, slečno? A šéfe, a teď budete skákat, jak my budeme pískat. To je ono. A na kolena. A vstyk. A na bzuch. A pořádně. A vstyk. A na záda. A pěkně se vyválíme tady v manéži. No pěkně, vyválíme se. Zase to tady je. Dobrý večer. Děkuju za přivítání. A? Šéf se nám vrátil z Prahy. Vy jste nám tam nějak vyrostl. Kdo vás tak zmaloval? Ne, prostě, bačkej moment. Tak my tam, rozumíte, já tam hraju toho klauna od Pavla Kohouta na Vinohradech. Vinohrady, to znamená Vinohrady. Já tam hraju, tak jsem v šatně. Najednou Radek Brzobor, ty říká, tam se něco děje, člověče. Já říkám, kde? No u vás. Tam je nějaká vzpoura, spiknutí. Já říkám, že bychom se taky už odtrhovali. Ne, v manéži. Že se toho zmocnili tady tíhle dva moji kamarádi a pomocníci. Taková revoluce, takové spiknutí, že? Že? A vy, že se k tomu propůjčíte tady k tomuhle. Josef Borek, loutkář, skvělý loutkář. Nazdar. Tady Milan Kašuba. Nazdar. Milan Kašuba, jazzový kytarista. Ještěže, prosím vás, necinkáte jenom paklíčema tady. Pánové, já se s váma loučím. Ne, s váma ne, s váma ne. Napřed chci přivítat všechny sponzory. A sice HTC, vítám tradičně. Potom Multiservis, vítám Multiservis, další sponzor. Československá obchodní banka, vítám vás a vítám také všechny naše diváky. A teď se bude trestat. Gilotinu. Ne, ne, to je bezbolestné, ne, ne, ne. Ne. Prášky pěkně, já bych vzal prášky a histet a acilpirin a nacpal bych to do ní a já je zničím chemicky. Ne, ne, pojďte vy dvě děvčata, ulechtáte je. Ulechtat. Ne, trestat se bude jinak. Víš co? Já chci mražák, vy si donesete pěkně mražák, já vás tam zamrazím na kostečky takhle a do whisky a takhle se to bude pít. To by se ti líbilo, přines kříž. Kříž přines. A ty pojď sem. Budeš strestán. Šéfe, vy mě chcete ukřižovat? To uvidíš, katolíku s rudým nosem, co ti udělám. Tak pojď sem. Naváž mě ho. A šéfe, proč zrovna já? Protože jsi hloupější. No vidíš to, důvod se vždycky najde. Já bych ani nevěděl, proč zrovna ty. Já ani nevím. Tak pěkně, tak. Pojďme blíž, já tobě půjdu blíž, tak. Tak se ukloň, nazdárek. Nazdárek. Klaní se vám škrhola. Klaní se vám škrhola. Opakuj, co já jsem to učinil? Co já jsem to učinil? Čeho jsem se to dopustil? Čeho jsem se to dopustil? Já jsem ale potvora. Já jsem ale potvora. Co budu dělat?
co já budu dělat? Já jsem taková bestie. Já jsem bestie. Že ani podnikat nemůžu. Že ani podnikat nemůžu. Možná nějaká opravna dámských punčoch. Možná, že nějaká opravna dámských punčoch. Ani to ne, ta práce by mě bavila. Ta práce by mě bavila. Takže se s vámi loučím, jdu pikat. Tak se s vámi loučím a jdu pikat. Nazdárek. Nazdárek. Kladí se vám škrhola. Kašpárek, prosím tě, rýmuj aspoň. Borveč si ho. Borveč si ho. Tak pojď. Moment. Kapesník. Tak, kapesník a jdeme. No, skůrej. Tak. Co jsem to jenom udělal? Pikej, skůrej, tak. Co jsem to jenom udělal? Vážení přátelé, první host, Ida Kellerová. Iduško. Ahoj. Ida Kellerová, ahoj, k tobě se skloním. Čau. K tobě se skloním. Já takhle nevypadám. Já ti představím našeho starého kamaráda. On se tam úplně dusí v tom kabátě. Pojď, představ se. Jo. Áda Pospíšil. Ty si ho pamatuješ? No, pamatuješ si. Hrával Košíkovou, že jo? Áda Košíkovou hrával, ano. On jim, to je málo kdo ví, on je můj bratranec. Jo. Já bych takhle vypadal, kdybych měl v mládí co žrat. Já ti ukážu, on mě taky dělá takovou gorilu, víš? Já ti ukážu, co. Ádu jsem všechno naučil. Ádemko, Adumko, Áda. Počkej si to. Tak, a běž, stopuj, běž. Stopa, Ádo. Čichej, stopa. Drž, stopa. Neskej se a drž. Tak. Počkejte. Já je sestra. Iduško, co nám zaspíváš? Co pak tady se dá zpívat? No, tak. Jak to, že nedá? Oni už zpívají, vy. Chudáci. Jiduška prý, chudáci. Ano, hodna, stačí. Hodna. Ještě dvě ranky si dej, Ádinko, no. Stačí, hodna. My jsme si, no musíš to dostat, oni si to tady chtěli zmocnit. Rozumíš, normálně revoluci tady, spiknutí, vzpoura, banty, rozumíš? Jiduška je moje stará kamarádka. Ona nás nechala bydlet, ona nám dělala takovou bytnou vyčata, vzpomínáš si. To byly krásné časy, měli jsme nepřítele. Tak Jiduško, ty nám něco zaspíváš? No, ano. Dobrá. Představ, ty máš tady taky dva muzikanty, já bych se s nimi taky rád seznámil. Ano, to jsou moji hosté, Carlos Pusetes z Argentiny. Carlos Pusetes, nice to meet you. Nils Persone ze Švédska. Nils Persone, Švédsko, nazdar. Takže, zlomte vás. Odcházím. Vládnu tady v té manéži dále jenom já a sám. Los muros de cristal, supe morder las viejas rejas que domestican la ansiedad. Anduve dando puñetazos sobre las puertas de metal, arrancando los cerrojos derrumbrados al pasar. Puertas de metal, arrancando los cerrojos,
derrumbrados al pasar. Enloquecí en los laberintos que teje la simplicidad. Supe morir en una noche hasta abrazar la soledad. Alguien besó en tus labios rojos, a fin desapareció. Como si fuera algún misterio que se alimenta de vos. Y hoy, mamá, y hoy, mamá, boca rizo. Y hoy, mamá, y hoy, mamá, boca rizo. Já vždycky slyším tady tyhle písně, když to zpívá Ida, já mám prostě husí kůže, já nevím, jak vy. Taky, he? Husí kůže, taky husí kůže. No. Ne? No, nemusíme všichni, to bychom tady byli jako na husí farmě potom. Třeba byste ztratil brko. Opravdu krásné písně, to mě připomíná ty cigánské písně jeden romský vtip. Jak padá cigán z 10. patra a křičí, chytě má, som zloděj. Ježišmarja. Teď jsem se dotkl možná Romů, ale to mě vyprávěl jeden Arab. Ježišmarja. Teď jsem se dotkl možná Arabu, a já mám Araby rád. Já nevím, proč Araby nemají rádi Romy. Ježišma! Ono, když je člověk komik, tak vždycky se někoho dotkne, vždycky to někdo vezme na sebe. Člověk promluví u mladých, tak hned napíše nějaký mladý a proč se otírám o mladý, rozumíte? Nebo já nevím, kdybych dělal třeba legraci si z nějaké paní, třeba tam paní třeba kulhá, jo? Já vím, že nekulhá, to je jako. Jako kulhá. A já se vsadím, když si z vás udělám legraci, že jako kulháte, tak napíše nějaká paní tam někde, já nevím, z Prachatic,
Pani Žáková. Napíše, co si dělám, legraci. Sní. Pani Žákové, že kulhá. Tak já jí odepíšu, paní Žáková, já vůbec nevím, že kulhá. Já se dělám legraci s paní, co sedí tam. A která jako kulhá. Ona mi odepíše, že ti kulhaví už toho mají dost. Tady to neumím. Tak já jí zase odepíšu a ona chodí po náměstí, mají krásný náměstí v Prachatici a ona chodí, ten Polívka mě pořád píše, mě už to unavuje. Máme to těžký, my komikové, no. Nebo tady, co pak, to je nějaká komunikace, já jsem komik, vy jste divá, my musíme být nějak dostředivý. Ne, si musíme být nějak rádi. Já přece pro vás objevuju, já třeba říkám to, co si myslíte vy. Dokonce někdy říkám to, na co jste ani nepomyslel. No a vy se tomu jak zasmějete, rozumíte, no. Představte si, kdybyste byl tady na mým místě a někde, a já bych se na vás takhle díval. No to je nejde. Šéfe. Co vy tady děláte? Šéfe, vemte si kousek chleba. Proč? Protože jste hladové. Já. Já vím, že jsem komediant, ale to nemusím zrovna hladový, proč by měl být hladový? On když je hladové, tak je hrozně zuřivé. Kdo je zuřivý? Já se tady normálně bavím s divákem, já ho mám rád. Já sama pracuji 22 let, tak vás znám. Já tě taky ale znám, víš co, já... Vemte si, šéfe. On po mně tady schlebe, já po tobě šutrem půjdu. Šéfe, vemte si. Já ho začnu škrtit, já opravdu to nemůžu vidět. Já tady prostě mám vystoupení, vy nemůžete takhle otravovat ještě ze zad tady. Šéfe, jo, ježišmona, ono to jinak nepůjde, Marine. Co je? Narví to do něho. Já se omlouvám. Paní Žáková. Prachatici, já se vám omlouvám. Už nekulháte. Já vás mám lidi rád. Pánové, doufám, že vás to příliš nebolelo. Ten Áda, když se nažere, je hrozně vzteklý, agresivní. On je vratranec. Můžete vším hýbat, můžete všecko dělat. No tak, no, zkuste. A ke slunci se podíváme. Ruce, ruce, ruce. No jo, teď bude ten sled. Myslíš, že jich tam bude víc? Ježišmarja, sokoli, teď si dám srandu ze sokolu. Ale můj tatínek byl taky sokol. A dědeček byl v sokolské jízdě, byl dědeček. Pánové, já už to tady všecko vyřídím sám. Klidně děte. Dějte, dejte si kávu, fanáčka, pivečko, já už to tady všechno uvedu sám.
Jděte, už vás nebudu potřebovat, jděte. Máte výpověď. Vidíte ty zhrbená záda. Flakala Marička Magdalena. No nic, uvedu další hosta. Pánové, prosím vás, hrníček. Chvilku jsou nezaměstnaní, už nemají ani kurku chleba. No, děte, já bych vás, kluci, zaměstnal oba, ale my musíme taky šetřit, té manéži, šetřit musíme, víš? Tak já jsem se rozhodl tak, já zaměstnám jenom 50% z vás. Ne. No, buď tebe, no, tebe nebo jeho, to já ještě uvidím. No a ten zbytek podlehnete takové rekvalifikaci, víš? Já ještě se rozmyslím, jak to všechno bude. Nezlobte se, teď nemohu do rozhodnutí, zatím máte výpověď. No, děte. Vy se nemoc nehrbíte teda. Takže dalším hostem je italský herec Carlo Pastori. Já jsem se s těma klukama italskýma seznámil, protože jsme pracovali na jedné hře a zkoušeli jsme Volšany, což je taková malá vesnička tady, kousek od Brna. A tam je taková malá hospoda a u té hospody je takový sál, kde se pořádají tancovačky a bály. A tam jsme zkoušeli. Samozřejmě, když jsme tam zkoušeli, tak ti chlapi vedle popíjeli, jsem tam se dívali, co se tam děje. A zkoušeli jsme klokany, takovou hru. V oklokanech prostě. Tak jsme měli takový kostýmy v oklokanech, který skončí v konzervách pro psy. Taková hra jsem vymyslel, že... No a teď ti klokani, představte si ty kostýmy, to byly takový kýty velký měli, teď měli takový tři drápy takový měli a teď takový vacasy měli a takový ušiska měli a takový nos a takový zuby, no prostě klokan. Víte, co je klokan? Klokan. Klokan. A tak zkoušíme a přišel hospodský dub. Říká, ty jedně to pučí, jo. Já jsem pochopil, mohl se půjčit kostým toho klokana, rozumíte? Říkám, tak Karlo, půjč mu to. Karlo si to svlíkl, on si to oblíkl a teď byl klokan. Šel do ty hospody, hospodský dub, přiskákal do hospody, nalíval chlapům, popíjel fernet, že byl veselý, celá hospoda se smála. Teď najednou vidím, klokan stoupá do stráně tam. Říká, klokan jde asi domů. Ne, klokan si šel pro motorku. Nastartoval, on to říká, mašina, kum klokaním, rozumíte? Nahodil tu mašinu, sedl si na tu motorku a jel dolů z Olšan do Habrovan. Chlítil se na té motorce, odsaz mu vlál, uši mu vlály a proti němu jel chatař z Brna. A jak viděl z ty zatáčky, najednou vidí, proti němu se řítí chloka na motorce. Tak on pohotově zajel k tomu lomu, vypnul motor a vypnul radio. A bylo ticho. Vedle něj manželka Maruška. Bylo ticho. Já nevím, proč vypínal radio, protože já kdybych byl v takové situaci, tak samozřejmě naopak radio zapnu, abych slyšel, jestli náhodou není nějaká invaze klokanů. Rozumíte? Já bych se snažil orientovat, on vypnul radio. Stáli, bylo ticho, Maruška byla taky potichu. On říká, viděla jsi to? A ona pohotově řekla, ne. A co? On říkal, nic není dobrý. A jeli dál do těch Olšan, on tam vybavil ty kufry na chatě a dají tohle. A teď chodil po té vesnici a on tam zná už ty lidi, že opět má dlouho tu chatu, že? Říká, ty Frantu. Oj. Neviděli jste ní? Já vím, ty, neviděli jste jí klokana? A Franta říká ne.
celá vesnice říká ne. Ne. Ne, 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 ne. On byl zmatený, příští týden už to nevydržel a říká svojí ženě, usíná ježel v posteli a pyžamo. On říká, ty, Maruško, já ti něco musím říct, já nevím, jestli už rapluju nebo co, ne. Já se tam zastavil toho lomu, víš, tak normálně, já nevím, jak to mám říct, ale normálně jsem viděl proti mně, normálně je na motorce, já to vidím furt před sebou, normálně se řítil klokan proti mně. A ona říká, Ježišmarja, my si děláme všichni legraci z tebe, samozřejmě ten klokan je na motorce proti tobě, všichni ho viděli a on říká, ty mě utěšuješ. A skončil v blázinci. A už zase zpátky, já bych taky, já se nedivím, prostě chlap, když prostě vidí klokana a vypne radio, no tak kam patří, do blázince, jo? Takže Carlo Pastori. No vidíte, že jste si našli práci, dáte čezetu, no. Carlo, benvenuto, čau. Carlo Pastori. Tak hoši, naschválno, ještě. Máte vítom. Jo, moment. Carlo Pastori totiž není jenom velký herec a dobrý herec, a je taky skvělý harmonikář, skvělý muzikant, ale je taky na pianu. Prosím vás, pánové, jenom jednu židličku přinesu. Já. Vidíte, jak začínají čile pracovat pod tím existenčním tlakem? Víš? Jo, a tu harmoniku přineste. Jo. Tak, děkujeme, Karlo. Tak, Karlo zahraje opravdu všechno zahraje. Je to skvělý muzikant. Tak děkuju zatím, jo. Odpočiňte si zatím, dejte si kafičko, jestli máte. Tak, Karlo, mohl by zahrát? Co? Všechno? Všechno! Hej, a kdybyste něco potřeboval, tak... Nepotřebuju! Jsme tady vzadu čekáme. Vzadu čekáte. Jo? Dobře. Kdyby náhodou. Potřebujeme 50% z vás. No, cokoliv. Cokoliv, já vím. Kdykoliv. Cokoliv. Jakkoliv. To je velký motor, ta nezaměstnanost. Karlo, zahraj to, to je píseň, která obletila celý svět, jenom abychom ukázali, že opravdu umí hrát na harmoniku. Zahraj, prosím tě, poj, sonáre, škoda lásky. Škoda lásky. Škoda. Ne. Neznáš? Skoda. Skoda lásky. Já nevím, MB, lásky. MBčko. Tak. Favorit, lásky. Ty neznáš favorit? Favorito. Favorit. Lásky. Ne. Amore. Co? Jo, oni tomu říkají Rosamunda. Vy tomu říkáte Rosamunda. No tak zahraj Rosamunda, suona. No vidíš, jo? Jo, dobrý, umíš, to jste pochopili, umíš. Zahraj to jako klokan tu Rosamundu. Jako klokan. Dobrý. A zahrajte jako kanguro čieko. Zahrajte jako světloplachý klokan, abych se nikoho nedotkl. Světloplachý klokan. No. Světloplachý. A zahraj jako světloplachý klokan. Zahraj blues. Blues. Počkej, můžeš... A zpět. Zahraje jako australský světloplachý klokan zdrogovaný, který hraje blues. Ne, to si můžu, zdrog si můžu dělat legraci, ne? Oni nebudou psát zdrogovaný. Možná nějaký drogista napíše, no tak. Tomu vysvětlíme, no. Zdrogovaný světloplachý australský klokan. Hraje blues. Drogato.
Va bene, benissimo, magnifico. Prosite, sai imitare il coyote? Lo sapete, ripeti, sei un coyote e non si dà. Ja, andatevi a sentire in broccio, coyote. Coyote. Tu trošku snad... Aj! Víš, nějak, počkej, já ti... Víš. Arr! Jo, ono se to dá ladit. Teď prosím tě, Carlo Tezzare, kanguro drogato, che pensa di essere il coyote. Je tak zdrogovaný ten světloplachý australský klokan, že si myslí, že je kojot. Blues. Co, cosa? Scusa. Pojďme, uděláme to ještě jinak. Já je trošku složitější. Umíš žábu, rána, si. Imitáje rána? Raspa, ropuch. Raspa. No, magnifico, bravo. A teď, australský světloplachý klokan, který si myslí, že je kojot, a přitom je to úplně normálně ropucha a všichni tři jsou zdrogovaní. Rozumíš? Chápíš? Tu ty tre droga. Fajču. Faj. Opravdu zahraje všechno, co mu člověk řekne, zahraje. To je právě zvláštní. A teď mu dám takový úkol, že možná, jestli to udělá, tak to bude takový malý zázrak. Víš co, Carlo? Zahraje. Co? No? Co? No? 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 No. Co? No. Koza. Říkám no? Jo, jako no? No. Jo, takhle jo, oni pro ně no je ne. Ah. Rozumíte, my jsme pro ně jako my. Jsme pro Itali něco jako Bulhaři pro nás. Já když řeknu no, tak on myslí, že ne. A já myslím jo, jako jo, no, jo, rozumíte. No nic, to já nebudu vysvětlovat. Stejně jste neradi, že jste Bulhaři pro Itali, že jo? Takže jo, nic. Jenom teď zdrogovaný ten, ne, tak prostě. Světloplachý australský klokan, který si myslí, že je kojot. Přitom je to obyčejná ropucha, všichni tři jsou zdrogovaní. A zapomněli úplně na to, že jsou normální skotský chlapík z Edinburghu, který popíjí whisky a netuší, že trpí lehkou schizofrenii, čili rozdvojením osobnosti skotské. Yes. Skocez, chápíš? Oui. A to rozvojení, nemůže udělat.
možná trošku rapluju, ale já jsem viděl dva klokany. Chantal, viděla jsi to? Ne. Ale já jsem pro ně měl vodičku. Pro klokánky. Šéfe, pojedem. Ta motorka mluví, Chantal, slyšela jsi to? Ne! Tady vidíte do kuchyně, tady. Já bych taky rád někdy pozval jako ten Milan Markovič nějakého toho politika. Nějakou tu otázku mu dal. Vždycky s tím. Že? Oni vždycky. Vždycky tam sedí takhle a Milan takhle chodí. Říká, a co vy si o tom myslíte? Já? Prečo já? Ne, říkají. Oni ti politici taky byli normální lidi. Že? Byli, já si pamatuju, pan Dinsbír, ježišmarja, nazdar, jak se máš? Uběhlo pár roků. Nazdar, how are you? Normální člověk, to byl skvělý topič. Já politiku. Já se tady dívám, rozumíš, tady vidím třeba Luděk Horáček, jak se jmenuješ? No, Luděk Horáček, že? On je prokurista v našem divadle. Já jsem měl, klidně udělám politika, klidně. Chceš? Luďku, budeme si tykat? No, my si tykáme už dlouho, že jo? No tak pojď sem, Luďku, já udělám z tebe, řekněme, pojď, Luděk Horáček, normální člověk, jo, skvělý topič, a já si ho udělám...
Poslední můj vynález mě udělá politika. No. Moment, moment. Ještě tady mám jednu takovou možnost. Ne, tam to, tam je taky pivo, várek, ne. Koho bych si tak vybral tady na tohle, já nevím, tady se to, pojď ty třeba, pojďte. Já vás tady vítám, pojďte si s tomu vedle, já jsem vás vybral kvůli kravatě, teď jsem trošku spadl lidi, hopla. Hlavičku jenom dozadu, trošku dozadu, hlavičku dozadu. Tak, taky nevěděl, to byl normální škůdce. Co, jo, prognosticky, jo, účinkoval, že? Nevěděl, že se bude soudit o takový velký barák jednou. Že bude mít manželku a dítě, že? No pojďte k sobě, podívejte, na to, že dělá politiku, středu je dost červený, že jo? Já bych založil stranu extrémního středu, to by se měl. Strana extrémního středu. Tak, vemte se za ruce, já vím, že k sobě nemáte politicky blízko, no tak. Tak se vemte za ruce, tak jako, že se procházíte po Karlově mostě spolu, udělíte lidem radost, no, že se máte rádi. Tak, dobrý, děkuju, můžete se posadit, děkuju, výborně. Tak, teď si uděláme tak, podívejte se, jak ty, děkuju, byli jste dobrý, no. Jak ty hlavy se tady válí, jako při té něžné francouzské revoluci. Tak jo, uděláme si takovou, víte, co uděláme? Já vám ukážu, jak se dělá anketa v kostce, ano? Anketa v kostce. Prosím vás, otevřete to, potřebuju Ádu, potřebuju Josefa Borka a pojď, Luďko, ještě ty, pojď, budeš dělat taky jednoho. Tak, na tom politickém nebi vlastně máme tři takové stálice. Tak. Teď má takový dobrý for, tak dej třeba tady. Neber. Tak, vem, šup, tady Borek bude dělat pana Dlouhýho. Takže máme Dlouhýho, Bystrozrakýho máme. Tak, tady Morit, pana prezidenta, všichni poznáváme. Tak, šup, výborně, tak. A máme tady ty tři stárice, ano? No sice Dlouhý. Pan prezident, to je opravdu velká postava naší politiky. A Bystrozraký, to znám. Tak. Teď nevím. Teď se zeptám jenom tak na mátko, koho bys třeba ty dal, chlapče, na třetí místo? No, bych dal pana Dlouhýho. Co máš proti panu Dlouhýmu? No někdo musí být třetí, co? No doufejme, že se nebude dívat. Tak pan Dlouhý na třetí místo. No moment. No podívejte se, přátelé. Pan Dlouhý jde na třetí a pan Klaus automaticky jde na první a čeká, že na druhý bude pan prezident. Dobře, uděláme to, tak pane prezidente, tedy na druhém místě. Podívejte se na to, už víme, proč ta zřevnivost můžeme s nima existovat, on je sice pan prezident na druhém, ale pořád je největší. A teď si představte, jak to všelijak se vyvíjí. Ono se to vyvíjí podle takových nálad, podle takových vln, podle takových událostí. Řekněme třeba, že pan Dlouhý má takovou dobrou myšlenku, která vznikla náhodně. Na Václavském náměstí pod Václavákem našli obrovské ložisko černého uhlí. To je nápad přece, že jo? Teď jsou kolem už ty hotely, že jo? Tak jenom se prodlouží, ty vítaj se prodlouží dolů. Kolem toho jsou různý domy, hotely, takže tam už ti horníci můžou bydlet, že jo? No a Václavák vlastně pod Václavákem se kutá, že jo? Tam jsou ty věže vzniknou, jo? Místo toho Václava svatýho věž tam a tak dále. Umíme si to představit. A pan Dlouhý získává body najednou. A je na prvním místě. Pan Dlouhý je na prvním místě. Pan Klaus klesl na třetí. Tak,
A ještě bych si to vyměnil pan prezident s panem Klausem, protože pan prezident... Neměňte si, ne, jenom si vyměňte hlavy. Pan prezident s panem Klausem si vyměňte hlavy jenom. A je pan prezident nám odcestoval do Austrálie. Tak pak, ať se nediví, že je třetí. Uklouzne tam, ještě si zlomí klíčí kost, jo? No. Tak je třetí. Tak, víte co, zkuste všichni tři být na první místě. Zkuste, jestli by to šlo. Pan prezident se nám vrátil z Austrálie, ano. Tak se tam tak nahoře, nežduchejte, nehnízděte se tak. Víte co, chvilku si jenom sedněte, odpočíňte si, sedněte, budeme čekat na další pořadí. Život je nemocnice, ve které každý z pacientů touží po jiné posteli. Ten třetí po druhém, že jo, ten by chtěl být druhý, ten druhý by chtěl být první, já to mám taky v sobě. Kdybych já byl na třetím místě, prosím vás, zase si chvilku stoupněte. Kdyby já byl na třetím místě, měl bych radost, kdybych se dostal mezi tu špičku politickou. Měl bych já radost, ale přece jenom tu radost nějak tak zakrývám, že? Kdyby byl na druhém místě, už bych se možná tvářil jinak. No a vidíte, já takový nakyslý ústěv, furt mu to nestačí, furt mu to nestačí. On by chtěl být první, zvítězit, no tak zkusíme, co udělám, když budu první. Já bych byl, no. No jo, teď má radost. Teď má radost. Prosím vás, přátelé, pojďte všichni na to první místo. Ať jsem tam všechen, ať jsem tam celý. Vidíte? Vytváříme takový. Teď tady mám další hosta, skvělého člověka, o kterým jsem už se dneska zmínil. Prosím vás, pánové, přineste dvě křesla. On jeden náš kamarád mu říká podtatranský Verich. Vy možná víte, o koho jde. Je to Milan Lasica. My jsme přemýšleli s Milanem, co asi tak budeme dělat, protože on má mnoho nadání, samozřejmě mnoho strany, nejenom, on je nejenom herec, on je také samozřejmě spisovatel, on je básník, on je zpěvák, on je mnoho, že jo, pohybově na tom velice dobře. Zatím, dneska. No a pak jsme si říkali, že uděláme prostě úplně normální rozhovor, rozumíte? Úplně normální rozhovor s Milanem Lasicou. Že si sedneme, jako teď se to dělá, že jo, teď se to dělá, sednou si do křesel až po vás. Posedněte si, no. Počkáme chvilku, až pojedou kamery. My to tady máme takový rozestavěný ještě, víte. My to dokončíme, ale brzo, no tak. My vlastně teď pracujeme na staveništi. Jo, už to jde. Milan Lasica. Milane, na co se tě mám zeptat? Môže sa vám pýtať absolútne na všetko, len prosím ťa, neklad mi tú banálnu otázku, ktorú kladú všetkým hercom, že ktorá dramatická postava mi najviac prirástla k srdcu, na to nie, inak na všetko sa môžeš pýtať. To ne, to ja sa nebudu ptáť, ktorá dramatická, ja taky nemám rád túhle otázku. Navíc ja som žiadnou dramatickou postavu nevytvořil. Ne. Ale to přijde. To přijde. Takže ja som si pripravil pár otázek, jenom... Abych se orientoval já. No ta první otázka je, která dramatická postava vám...
To mě žena napsala takový banální otázky. Takže jinak se můžu zeptat na cokoliv. Ano, na všechno samozřejmě spíte pokojně. Na všechno. No. Na všechno. No, rozumíš? Na všechno, rozumíš? Rozumíš, na všechno. No rozumím, já rozumím po česky ještě furt. No, poliglot, ale budu stejně s ním trošku pomalej raději, no. A ono se musí s nima pomalej, no. Která dramatická... Ne. Ale rozumíš, já se jenom zkouším, já tě jenom zkouším, vlastně, jestli si pamatuješ... Já mám paměť v pořádku, na rozdíl od těba, mám. Já taky mám paměť v pořádku. Já mám paměť absolutně v pořádku. Opravdu? No samozřejmě. Jak se jmenuješ? Satinský. Ježišmě. Prepač, že já si nás pletím. Ty, ale co zase mě nepodezřuje, bo na sklerózu vůbec netrpím, to musím teda opravdu zaťukat. Dále! Takže, Milane, opravdu, no, která dramatická postava? Ne, no tak ne, ne, dramatická, ne. Ne, já vím, to je otázka, která tě irituje, viď? Ano. A proč, prosím tě, víš vlastně ty, co to znamená, irituje? No vím. Víš, co to je? No jasné. No? Série. No, je to poliglot, je to poliglot. Já bych nechtěl, ještě prosím tě, než začneme ten rozhovor, já prostě, když mluvím já, tak mám ten mikrofon před sebou, ano? Když budu hovořit zase, když budeš hovořit ty, tak budu mít ten mikrofon takhle před tebou. Rozumíš? Rozumím. Takhle, teď to bylo přesný. Já ti nebudu klást opravdu banální otázky, já tě trošku, chlapče, podrobím tě takové analýze, víš? Já se budu ptát i na věci, o kterých třeba se ti nebude chtít mluvit. Na tělo? No, takové věci na tělo, co zajímá naše nás ženy. Víš? Takové intimnější věci, takové pikantní, například... No. Například... Co tvé dětství? No fajn, no. No ty řekneš fajn, no. No a nedá se to nějak rozvést? No, dá. No já bych, kdyby hovořil já... Já kdyby hovořil o dětství, tak... Já bych přece to nějak rozvinul, já bych to nějak poetizoval, já bych prostě vyzařoval tu vzpomínku, já bych se chytnul za srdce a teď bych říkal dětství, já bych to, rozumíš, tak nějak prožil, ať ty lidi zajímá spíš tyhle věci, víš? Rozzářit se, vyzařuj. No, vyzařuj. No a to dětství. A za srdce, ano? No, za srdce. Dětstvo. Ježišmária. Co je? Zmizla mi peňaženka. No to vyřídíme potom, to víš, no. Ježišmária, to jsou... To jsou takový, já nevím, to máte taky, ne? Chudým berem. No nic. Myslím, že dětství. To potom vyřídíme, dětství, vyzařuj dětství, zapomeň na peněženku. Ještě neznáš cenu peněz, dětství. Ale však u nás se tiež kradne. No. U vás se taky kradne, no. Vidíte, a potom pořád, že my se nějak vzdalujeme. Když máme ještě tolik věcí společných, že? No. Já si pamatuju, když jsme byli spolu ještě, když tam Morava, jak jsme vás drželi jako rezavá svorka, z jedné strany ti Slováci, z druhé ti Češi a teď najednou prk a skončili jste v Rusku. Ne.
míli se mi přes Rusko, len tak prefrčíme a zastavíme se až v Japonsku. A Japonci budou hovoriť, o, Slováci, konečně, kde jste boli tak dlho? A my jim povíme, Česi nás nechceli pustit. Ale naše priateľstvo ještě stále trvá. Samozřejmě, jim se máme pořád rádi. No to je můj, to je ta moja. Všetci dvě se ti kapsáři, to je úplně nemožný. Jej se opravdu chudý mu vezme a bohatý mu dá. Teda, no to je jedno, no je takzvaný... Takže tak, dětstvo, ano? Dětství, dobře, tak dětství. Vyzařuj dětství. Já nejsem, vyzařuj. Dětstvo. Mám to vzít od úplného začátku? No, no Plzeň je vina. Dětstvo. Najprv tma. Prvý mesiac. Tma. Druhý mesiac. Tma. Všichni, ty vyprávíš tady 50. leta. Třetí mesiac. Tma. Pátý, šestý, osmý a zrazu deviatý mesiac, svetielko. Svetielko na konci tunela. Láskavá ruka pôrodnej asistentky. Môj prvý radostný výkrik. Ich bin hier. Já jsem byl poliglot, víš? To je nějaký zvláštní slovenský kmen, poliglot. A potom prvé kroky, prvé pády, prvé plienky, druhé plienky, tretie plienky a zase prvé plienky. A otec, druhý otec. A tak ďalej. Zkrátka, moje dětstvo, pomlčka, neskutočné šťastie. Čo? No, krásné dětství. No. Prosím tě, další takový uzlový bod v tom životě každého z nás je ta puberta. Puberta. Já jsem má krásnou pubertu. Moja puberta. Prvá báseň. Prvá platonická láska. Prvá výrážka. Druhá výrážka. Tretia výrážka. Moja básnická sbírka uverejnená v školskom časopise obletěla svět, protože spolučiačka zdrhla je s časopisem do Austrálie. Ano, tenis a popoludní golf a rodinná limuzína, která má vozila do pionierského tábora. Zkrátka moja puberta, pomlčka, neskutočné šťastie. To byla druhá pomlčka. A teď, prosím tě, Miláne, já nevím, víš, Goethe jednou řekl takovou krásnou větu, taky poliglot, on říkal, že krásný mladík je hříčka přírody, ale krásný stařec je umělecké dílo. Starec? No ne, já vím, že nejsi v tom věku, já vím, ale už přece jenom v té řece života, víš, toho druhého břehu, když tam už někdo třeba by byl, tak už vidí tu tvoji stříbrnou hlavičku, jak plave na to pučíka, nebo umíš i, nebo krále, já nevím, co plave, že ta postpubertální hlavička se blíží už tomu druhému břehu. No, tak, takže zrelý věk. Zrelý, můj zrelý věk. Tma. Ne, počkej, ne,
To bolo detstvo. Mne to už splýva. Môj zrelý vek. Ráno vstanem. Vybehnem do záhrady, nadýcham sa čerstvého vzduchu, potom vbehnem do kúpeľne. Umyjem si zuby. Potom si ich nasadím. A plný elánu a tvorivých nápadov sadnem k písaciemu stolu a do večera píšem daňové priznanie. Skrátka harmónia, neskutočné šťastie, pomlčka. Mne sa zdá, že to trošku idealizuje. Ale nie, nie, to bolo. Mne sa zdá, že to trošku přece jenom tak romantizuješ. Že ti tým cedníkem probiehlo, jen víš, že tam zůstal to hezký a že to vošklivý vlastne si nejak odhodil. Ja bych chtěl opravdu vědět, co, jak jsi to žil, co si žil. Já naštěstí mám, Milane, takový přístroj. Kdybys chtěl podlehnout, kdybys nám chtěl pomoci a udělat nám vlastně toho takový pokusnou osobu, já bych to na tobě rád vyzkoušel. Králíka, no? No takovou pokusnou osobu. Nebude to bolieč, ne? Naopak. Tak, prosím vás, pánové, rychle, přístroj, to je indikátor pravdy totiž. Na rozdíl od indikátoru lži, my jsme pozitivisti, indikátor pravdy. Tak, šup. Miláde, ty se posaď. Postav se na židli, prosím, nevím, ještě zůstaň tady. Jo, jo. Rozumíte, tady máme dětství, puberta, to mě nedávno napadlo. Můžu? Tak, spoj to, to musí být do elektriky, ano. Tak, šup. No je, já jsem myslel, že to je len sranda. Ne, ne, to se opravdu dovíme, jaký to, jak to opravdu bylo. Tak, ano, neříkej mě, pane profesore, víš, že to mám rád. Tak, já budu takovým prostředníkem, ano, prostředníkem mezi tady tou mašinou chladnou a podvědomím Milana Lasici. No, napojte mě, pánové. To jsme vymysleli, prosím, s doktorem Žáčkem. Milane. Je to dobrý, je to dobrý. Keď vypadá... si ma upiekli, tak si ma aj zjedzte. Tak, jsme připraveni. Milane, teď tě musíme potrhnout, protože nesmíš mít styk se zemí. Ani s tvojí, ani s naší. Au! Tak. Milane, jak se cítíš? Co, pálí to? Pánové, zavejte sondu, prosím vás, sondu. Au! Bolí to? Aha. Ano, mělo by, správně, správně. Tak já zapínám přístroj a nejprve, prosím vás, se podíváme na to dětství, ano? Na tom půjdu. Volám podvědomí, tady doktor Polievka, doktor Polievka, dětství. Dětství, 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 doktor Polievka, dětství. Hlad. Strašný hlad. Mléko. Kde je mléko? Dajte mi mléko. Je skysnuté. Hlad. Pre Boha. Prebalte ma konečne. Otec, nebyť ma. Ty nie si môj otec. Au, to bolí. Tak, to bolo detství. To bolo detství. Vidíte, že to nebylo tak pastorální, že? Nebylo to tak pastorální. A teď se podíváme na tu pubertu, ano? Doktor Polievka, doktor Polievka. Milane, tvoje podvědomí, puberta, puberta, puberta. Vlasta, Vlasta, Vlastička, povedz úprimne, naozaj si z Prahy.
Vlasta, aj ty máš výrážky. Z Brna. Vlasta. Vlasta. Ahu, to bolí. Tak, to byla puberta. Prosím vás, když on říká, to je mlíko, já bych tam viděl nějaký pohyb, paní Ton, on nepopravdu, nenoste mu mlíko, víte? Nenoste mu mlíko. Tak, podíváme se tedy na zralost, ano? Tady to strašně se rozpaluje, no ono to ještě vydrží, strašně se to rozpaluje. Tady to člověče, dělejte na to pozor, tady to úplně pálí, člověče. Zralost, Milane, tady doktor Polievka, zralost. Nie. Nepriznám sa. To sú moje peniažky. Moje. Auto. To je moje auto. Au. To bolí. Pane profesore! Pane profesore! Zástrčka! Pánové, přijmu vás do práce! Zástrčka! Pozri se na toho frajera, člověk hned do směchu umírá. Na hlavě kloučík z papíra, náhodou celkom je feš. I když ten tralák padá mi, hlavně, že vyhrávám barvami, hlavně, že vyhrávám barvami, zase jsem šťastný jak veš. Do směchu lož, pravdu i lož, a ať i hrozo znáš, potom se smej. Barevný svět, dáme mi hřbet, přesto chci být čašek počmaranej. Uši nám hryzů jak oblátku, s rozbehom kopů nás do zadku. Tváří se, že je to v poriadku, keď máme mizerný plat. Když ale koukám se na lidi, všechno tak černě zas nevidím. Všechno tak černě zas nevidím, ještě se dovedem smát. Je, že se snáď nět čoho báť, úzkost má labí jak Cassius Clay. Ten věčný strach na miskách vach, převážit chce šašek počmáranej. Kam pak chcem ve věku rozumu strkat prý své nosy na gumu? Určitě odrmu z Konzumu, tak strašně červené jsou. Ptám se však tebe, náš osude, co bude, až tady nebude? Co bude, až tady nebude? Dojemně pitomá show, blahová show, šaškové jdou, barevnou naději vytřískat z ní. Hledáme brod, uprostřed vod, my věční šaškové počmáraní. Ptám se však tebe, náš osude, co bude, až tady nebude? Co bude, až tady nebude? Dojemně pitomá show.